paní Blanku Bendlovou a Václavu Kotoru. Jestli by si pomalu připravili svoji prezentaci, která se bude týkat dotací Evropské unie a nutnost certifikace ISO. My jsme přes oběd žertovali tady s kolegyní Bendlovou, že bude přednášet v plavkách, ale plavky má, takže ještě je naděje na ten večerní program. Funguje nám to? Můžeme začít, tak je to perfektní. Takže dobré odpoledne, dámy a pánové. Po nějakých technologických a technických prezentacích a tématech přijdeme trošku s něčím jiným. A to s tím, kde je možné získat nějakou finanční podporu na nové technologie a změny a vaše představy a záměry. A zmíníme se ještě trošku o mezinárodních standardech a jejich implementacích ve společnostech, kde požadavku norem ISO. Na úvod krátce něco o nás. Působíme na trhu od roku 2005. Administrativní centrum je Praha, realizační zázemí a projektový tým je poté v Plzni. Kmenový tým konzultantů doplňujeme vhodně o externí experty pro dané oblasti a pro dané problematiky, kterými se zabýváme. Čím se lišíme na trhu od konkurence? Jsou tam dva zásadní nějaké aspekty. První věc je přístup k zákazníkům a k realizacím, který je individuální a zaměřený velmi silně na minimalizaci administrativní zátěže klientů. Ten druhý přístup, nebo ta druhá změna, ta druhá rozdílnost, tak je způsob financování našich služeb, který je do větší míry, moc větší míry zaměřen na ohodnocení ze success fee, to znamená ze skutečných úspor, který klientům přinášíme. Pohybujeme se napříč celým trhem, to znamená, našimi klienti nejsou jen výrobní podniky nebo státní správa, samospráva, ale jsou to i obchodní společnosti. V portfoliu máme poměrně velké množství IT firm, jak technologických, tak společností zaměřující se na poskytování služeb v této oblasti. Ta první letmá část, která asi určitě nebude tak zajímavá pro to pánské publikum převažující tady, tak by se měla trošku dotknout mezinárodních standardů z návazností potom na dotační projekty ze strukturálních fondů Evropské unie. Jak jsem již zmínil, ten atribut, který nás odlišuje od té konkurence na trhu, je nějaká minimalizace administrativní zátěže klientů. To platí i pro tyto služby v oblasti implementacích standardů norem ISO. Když bych se zeptal poloviny z vás, kteří zkušenosti s ISO máte, na to, co si pod tím představujete, tak drtivá většina z vás asi odpoví, jednou za rok projdeme nějakou recertifikací, máme nějaký papír na zdi, je to pro nás dobrý na výběrové řízení, je to dobrý do státní správy, bez toho se tam nedostaneme. A toť asi vše. Druhá polovina, která o tom třeba nikdy neslyšela, by řekla, doslechl jsem se něco podobného. Ten náš přístup je jiný a snažíme se klientům, kteří již certifikát mají, vysvětlit, že utrácet peníze za to, že máte něco na zdi, je trošku nesmyslné. A snažíme se přesvědčit o tom, že i systémy řízení dle standardu ISO mají smysl pro vás, aby vám ulehčili vaší práci, aby zabezpečili to, že se nikde vaše informace a data nebudou válet po internetu, o tom, že se k těm datům nedostane nežádoucí osoba, o tom, že má smysl předejít pokutám v oblasti neplnění legislativních požadavků v oblasti životního prostředí a podobně. Nenabízíme tedy placky na zeď, nabízíme systémy řízení, a to tak, že stávající systémy revidujeme, říkáme, jaké by, a navrhujeme optimalizace v daných zavedených systémech tak, aby opravdu tomu zákazníkovi byly nějakým přínosem. A u nových klientů jsme na pomoci při tom zavádění ve smyslu neřešme nebo nezaváděme něco, co vy standardně neděláte. ISO není
příkazová norma, není to nějaký strašák, který by něco nakazoval, neukazuje jenom jednu cestu. Pokud je systém implementován správně, tak je implementován dle potřeb klienta, to znamená, popišme, co děláte, jak to ve skutečnosti děláte, doplňme ty věci o to, co je nutné z požadavků daných norem. Opět nějaká odlišnost na trhu, kterou bych zde zmínil, a to je přístup a odpor k veškeré byrokracii, která je s danými věci demonizovaná a spojována. To znamená, nečekejte od nás, nebo náš přístup ani založen na to, že vytvoříme stohy směrnic, které nikdo nikdy nečte, které se jednou za 5 let po nějaké revizi normy musí měnit, kdy přepisujeme pojem jakost na kvalitu a podobně. Jdeme formou procesních modelů, dynamických procesních modelů, kde tyto procesy jsou znázorněny, kdy plníme požadavek normy o tom, že činnosti společnosti je bezdokumentovány a vhodně doplňujeme případně o další externí dokumentační části. To, proč jsme se zmínili o ISU, zde má i návaznost na další část přednášky, a to je možnost získání podpory ze strukturálních fondů Evropské unie, kde při tvorbě plné žádosti jsou tyto certifikace bodově zvýhodňovány a hodnoceny. Nicméně není to jenom o nějakých bodech opět, které dostáváte za to, že certifikát máte, ale ve chvíli, kdy máte zavedený systém řízení, tak toto samozřejmě velmi dobře se dá využít při tvorbě těchto žádostí. Dá se prokázat, že daný zákazník je schopen vůbec daný projekt realizovat, že je schopen zajistit jeho trvalou udržitelnost. Předám slovo tedy kolegyni a ta se více zmíní o těch možnostech, které v téhle chvíli aktuálně jsou. Tak já děkuji kolegovi za slovo a všechny vás tady vítám při tom na krásném teplém odpoledni. Moje jméno je Blanka Bendlová a ve společnosti Sofogroup zastávám pozici Key Account Managera. A součástí mé prezentace bude představení aktuálních dotačních příležitostí v rámci operačního programu Podnikání a inovace. A vzhledem k tomu, že v roce 2013 nám končí možnost podávat žádosti o dotace v rámci tohoto programu, tak je celkem aktuální představení těchto výzev, protože se ve většině bude jednat o ty výzvy poslední. Takže máte jednu z posledních šancí v tom operačním období do roku 2015 získat nějakou dotaci na vaše projekty. Já jsem se snažila vybrat programy, které sedí na ty činnosti, které děláte. To znamená, nezmiňuji tady programy, jako je program Clustery a spolupráce, programy Patent a tak dále. Zmiňuji spíše programy, které by opravdu mohly sedět na vás a mohli byste je využít. A v současné době program OPPI, operační program Podnikání a inovace, nabízí 6, respektive 7 aktuálních programů, já jich zmíním asi 6. A s tím, že se budu snažit vám sdělit ty základní informace, abych vás příliš nezatěžovala nějakou administrativou, byrokracií a tak dále. Obecně řečeno, tyto programy jsou zejména pro výrobní firmy, ale dále pro firmy, které se zabývají výzkumem, vývojem, informačními činnostmi, například výrobou optických vláken, technickými zkouškami a analýzami, takže se domnívám, že každá z vašich firm si nalezne nebo má tuto podporovanou činnost, nebo téměř všechny. První je program Marketing, což je program na podporu exportu. Je otevřen do 15.10.2011 a podporovanou aktivitou je účast podnikatelů na veletrzích a výstavách a na propagační materiály, které si na tyto výstavy povezete. Obecně u všech programů je potřeba, aby žadatel, uchazeč měl minimálně 2 uzavřená účetní období. To je z toho důvodu, že Evropská unie nechce cpát peníze do firem, které jsou nové, nemají historii, protože samozřejmě toho někdo mohl zneužívat. A v případě marketingu je tam dotace až 50%, s tím, že ta maximální dotace není omezená, takže můžete klidně jet na 20 výstav během 1 roku za 50 milionů korun. Druhým programem je program poradenství.
Ten poměrně je propojený s našimi činnostmi, jako je optimalizace firemních procesů, protože nabízíme svým klientům, že na tuto optimalizaci mohou získat dotaci, a to právě v programu poradenství. Takže pokud vaše firma potřebuje něco takového, spadáte do té výroby nebo do těch podporovaných činností, které jsem zmínila před chvílí, a chcete provádět inovaci produktu, procesu, organizační inovaci nebo marketingovou inovaci, tak tento program je určen pro vás. Dotace je tady ve výši 50% z těch způsobilých výdajů, s tím, že můžete získat maximálně 500 000 korun dotaci. Další program je program školící střediska, který je určen pro vybudovávání vlastního školícího centra nebo pro externí školící centrum. To znamená, nemusíte školit jenom své zaměstnance, ale můžete školit i zaměstnance externích firem. A tady můžete získat dotaci na, jak já říkám, železo, to znamená na veškerý dlouhodobý hmotný a nehmotný majetek. Tento program je velmi oblíbený. Je otevřen až do března příštího roku, nicméně máme informace, že se ty 2 miliardy, co tam jsou, poměrně rychle vyčerpají, takže pokud máte nedostatek školících prostor, tak tohle je program asi určený pro vás a nečekejte na poslední chvíli. Tak, tady ještě dál pokračuju. Tady ta dotace se trošku odlišuje na rozdíl od programu poradenství a marketing. Odlišuje se tady podle velikosti podniku, zatímco u programu marketing a poradenství můžou žádat pouze malé a střední firmy, tak tady mohou žádat i firmy velké. A s tím, že ta dotace je odstupňována podle velikosti podniku 40, 50 nebo 60%, s tím, že menší podnik má vždycky větší dotaci než ten střední nebo velký. A tady jsou potom nějaká omezení, která to si můžete potom přečíst až po skončení semináře, to není nic nezbytného. A co se týká programu ICT a strategické služby, ten je určen pro firmy, které vyvíjí vlastní softwarové řešení a nebo chtějí vytvářet centra strategických služeb. Do těch center strategických služeb spadá například high-tech opravárenské centrum, obecně centrum sdílených služeb, takže pokud chcete poskytovat služby pro ostatní firmy nebo chcete něco opravovat v rámci vaší činnosti nebo vyvíjet vlastní software řešení, tak je tento program určen pro vás. V rámci tohoto programu, to je jeden z mála programů, kde mohou žádat úplně nové firmy, s tím, že prokážou historii za mateřskou společnost. A jsou tady 2 varianty na ty způsobilé výdaje. První variantou je dlouhodobý hmotný a nehmotný majetek. A druhou variantou jsou mzdy a povinné odvody. S tím, že projekt může trvat až 3 roky a můžete v něm čerpat mzdy až po dobu 2 let. Takže ze své zkušenosti musím říct, že firmy většinou využívají tu druhou variantu, protože jsou většinou někde v nájmu a mzdy pro 20 vývojářů samozřejmě dosahují částek desítky milionů korun a je to pro ně daleko výhodnější. Tak, jeden z posledních programů, který budu zmiňovat, je program ICT v podnicích. Ten je naopak zase na pořízení, rozšíření, inovaci informačních technologií v malých a středních firmách. To znamená, tento program není určen pro velké firmy, zjednodušeně řečeno pro firmy na 250 zaměstnanců. A co je tady podporováno? Obecně informační systém, který je na zefektivňování nebo který je na zvyšování vnitřní efektivity podniků, informační systém pro výzkum a vývoj, informační systém ve vztahu k dodavatelsko-odběratelským vztahům, systém zvyšující podnikatelskou infrastrukturu a také podpora outsourcingu. Tady ta dotace je podobná jako v minulém programu, 40, 50 nebo 60%. V případě Plzeňského kraje a Jihočeského je tam o 10% nižší. A dotaci můžete získat až 20 milionů korun. Tak, program inovace tady možná pro vás bude trošku okrajový, ale já jsem ho chtěla zmínit z toho důvodu, že
se dá předpokládat, že by tady mohl být někdo z vás, kdo vyvíjí nějaký hardware nebo nějakou technologii a rád by tuto technologii začal sériově vyrábět a nemá na to třeba dostatečnou technologii. Takže tento program je ideální pro ty firmy, co ukončily výzkum a vývoj a potřebují jak tu technologii, případně třeba zrekonstruovat si nemovitost, doplnit to nějakým softwarem, zavést nový prodejní kanál k tomu novému výrobku. Takže toto si myslím, že je velmi využívaný program, velmi náročný, také podotýkám, ale o to víc z toho programu samozřejmě můžete získat. To je jenom taková v podstatě poznámka, jenom, že je potřeba, aby firma měla dokončený svůj výzkum a vývoj, anebo převzala prostřednictvím transferu technologie něco vyvinutého, ať od univerzity nebo od jiné firmy. Takže není to úplně takový jednoduchý program a nekvalifikuje se do něj každá firma. Tohle to vlastně byl poslední program, který jsem chtěla představit. Jenom na závěr jsem chtěla zmínit naše služby v oblasti dotačního poradenství. V podstatě tam spadá úplně všechno, od té prvotní schůzky, od toho dotačního auditu, kdy vám řekneme, jestli ten projekt je reálný, jestli jste vhodný subjekt. Dále jsou to veškeré činnosti spojené s registrací, s podáním plné žádosti, se studií proveditelnosti. Provázíme klienta úplně od začátku až do konce, samozřejmě pokud to chce. Podílíme se na výběrových řízeních, na monitorovacích zprávách, na žádosti o platbu. Takže opravdu na druhou stranu to není jednoduché, ale jsou velké zkušenosti s tím, že společnosti, které žádají o dotaci, mají 50-60% dotaci, tak je to posune obrovsky kupředu a mají potom další peníze na rozvoj, takže musím říct, že vzhledem k tomu, že mám zkušenosti s dotacemi z agentury CzechInvest, kde jsem 4 roky pracovala, tak těch žádostí je čím dál tím více a více. Zejména ten operační program Podnikání a inovace je celkem velmi oblíbený, protože ten způsob žádání o dotaci, ty pravidla, ta metodika je celkem rozumná. Neříkám, že není složitá, ale je rozumná, takže je snazší, mnohem snazší se v tom orientovat. A ty projekty jsou opravdu smysluplné, takže pokud budete mít zájem, tak určitě můžeme probrat nějaký váš záměr. A pokud máte nějaké dotazy, tak jsme u stánku vlevo a určitě doufám, že se uvidíme večer. Tak děkuji za pozornost. Ještě jenom jedno malé doplnění, protože je tady poměrně hodně firem z pražského regionu nebo z Prahy, kde ty firmy sídlí, tak jenom informace o tom, že tyto nebo dotace z tohoto operačního programu nejsou pro region Praha, nicméně pokud máte pobočky někde v regionech mimo pražských, tak je to v pořádku a můžete žádat pro tyto pobočky nebo můžou žádat tyto pobočky, pokud bude místo realizace těch projektů na těch mimo pražských pobočkách. To bylo poslední slovo. Já děkuji ještě jednou panu Kotrovi a paní Bendlové za přednášku. Vidím, že zejména v první řadě mraknet, stichnul, zpozorněl, když přednášela paní Bendlová, už se asi těší na ty plavky. Jo, tak oni kamarádějí, tak proto byli pozorní. Poprosil bych pana Jirouse ze společnosti Antén.